Ahoj děti. Na straně 28 pokračujeme druhým cvičením. Zadání si přečtěte samostatně, jenom tady vidím, že na začátku je počítej. Prohlížím si ty příklady, tak pojďme se na takové počítání připravit za pomocí interaktivního cvičení. Tak, první příklad. 7 plus 20. V prvním cvičení jsem vás, vám doporučoval, abyste si to zaměnili. 20 plus 7, výsledek 27. Tak a jedeme dál. Přečtěte si příklad. Výsledek 35. Příklad, klidně si to otočte. Výsledek 29. Příklad. Součet, výsledek sčítání se nazývá součet, takže 37. A ještě jeden příklad. A součet. Výborně. Jsme připraveni? Já si myslím, že ano. Přerušte si video, pořádně si přečtěte zadání. No a nebojte, kontrola bude. Tak, budeme číst. Počítej. Na to jsme se připravovali výsledky příkladů, které jsou větší než 23 a zároveň menší než 35, vybarví žlutě. Máte? Jestli ne, ještě přerušte video a ještě vyřešte tuhle tu druhou část. Pokud ano, pokračujeme v řešení, tak trošku zmenšíme. Tak, teď už to je vidět a nejdříve se budeme zabývat tím počítáním, takže výsledky. V prvním sloupečku 15, 25, 35. V druhém sloupečku 12, 22, 32. Třetí sloupeček 14, 24, 34. Předposlední čtvrtý sloupeček 19, 29, 39. Ale pozor, poslední sloupeček nemusel být jednoduchý. Tady už není 5 plus 20, ale tady je 15 plus 20. Takže když jste si to otočili, 20 plus 15, tak se vám to počítalo možná lehčeji. Nejdřív jste si sečetli desítky, 20 plus 10 rovná se 30 a dali jste k tomu jednotky rovná se 35. Mohli jste to udělat zrovna. Dáte dohromady desítky, 20 a potom jednotky. Takže výsledek druhého příkladu v posledním sloupečku je 25. A nebo tady zase to můžu otočit. 10 plus 28, to vypadá lépe. 38. Takže ještě jednou opakují poslední sloupeček. 35, 25, 38. Takže to byla ta první část, a teďka ta druhá vybarvovací, větší než 23. 23. A větší a zároveň menší než 35. A takové číslo. Jste vybarvili žlutě. Takže pojďme se podívat, která čísla tomu odpovídají. 25, ano, 32, 24, 34, 29 a 25. Máte? Výborně. Takže jsme zvládli další cvičení.